Všichni. Tohle video bude přijímačky, bude to, jak jsem se učila, jak to probíhalo, jestli jsem se dostala, nedostala a všechno okolo přijímaček. Možná tohle někomu pomůže, kdo bude dělat příští rok přijímačky nebo něco takového. I když vím, že mám jakoby mladší sledovatele, ale taky vás to jednou čeká. Někoho to zajímá, jak jsem dopadla a prostě kam se hlásím a tohle s tom. Hlásím se teda na předškolní a mimoškolní pedagogiku, protože chci učit ve školce, takže tak. Jsou teda povinný dvě školy, já mám teda jednu hrozně daleko od sebe, takže to bych byla možná na intru. Přijímačky dělám 12. dubna a pak ještě 19. dubna, ono to je takhle o týden později. A pak ten Cermat vyhodnotí ty nejlepší ty testy a ty se pošlou na tu střední školu. Úplně vidím, že naše celá třída tu matiku pěkně posere, ale češtinu zase dáme úplně všichni. Tady mám teda všechny ty Cermat testy a všechno si tam zkouším, třeba matiku si ještě vůbec neskouším, protože matiku fakt neumím a musím začít chodit na nějaký doučování. Takže dneska je poslední den v měsíci březen, takže už zbývá jenom 12 dní do přijímaček a... A dneska hned, jak jsem přišla ze školy, tak jsem si sedla na balkon. 3 hodiny jsem se učila češtinu. Já prostě nechápu, proč se učím češtinu, protože češtinu jako ovládám docela. Jsem teda teďkom v neděli, dneska je pátek, tak v neděli, jsem teda byla na doučování z matiky a prostě, jo. Jsem z toho fakt docela v háji, protože v tu neděli, když jsem tam byla, tak jsem jako všechno nějak normálně počítala a včera, když jsem si jako doma chtěla nějaký příklady spočítat, tak jsem vůbec nevěděla, jak na to. Prostě nevím, jestli můj mozek funguje jenom nějakou určitou dobu, jestli to tak bude, ale jakože jsem to až takhle hodně zapomněla, tak to fakt je moc špatný. Dneska je 5. března. Jasně, kéž by bylo 5. března. Dneska je 5. dubna a přesně za týden mě čekají přijímačky. Čím? 3 hodiny. Je to tady. Za 2 dny už jsou přijímačky. Mám prostě pocit, že já nemám vůbec nic a to tady mám takovou tlupu věcí. Tady mám třeba ještě z nedělního doučování, jo? Takže tady mám i dopisy ze škol, mám tady fakt snad všechno a prostě už jenom 2 dny. Já jsem se dneska ráno zbudila a totálně mě začalo bolet břicho, protože do prkínka. 2 dny, to je sakra málo a já sakra nic neumím. Já vždycky, když si dělám nějaký ty přijímačky, tak já vždycky něco nechápu, tak já si to takhle napíšu na papír a pak si to jakoby vyhledám, jako co to znamená a tohle se a prostě to vysvětluju. A myslíte si, že se to naučím? Ne. Že to mám třeba i trpný rod a doteď nevím, co to trpný rod je. Dneska je teda úterý a zítra píšu přijímačky. A jak kdyby se divit, co to mám s vlasama, já jsem se před chvilkou myla, protože já to prostě nechci nechávat jako na večer, protože večer budu ráda, že se budu moc učit. Takže já se jdu teďkon vyfénovat a pak mě čeká přesně tohle. Asi se rozbrečím, protože prostě já absolutně nic neumím. Já prostě fakt nic neumím. What you say? Já se tady furt něco počítám a prostě mi přijde, že mám furt všechno špatně, že prostě kdybych se nepodívala do správných odpovědí, tak na to ani nepřijdu. Jinak pouštím si tady videa, jakoby přijímačky a popřejte mi hodně štěstí. Ne? Je to tady. Dneska je 21. dubna. Už mám teda dávno po obou přijímačkách. Už mám teda po přijímačkách, jakoby po obou školách. Já jsem se vám vůbec předtím neozvala, jak dopadly ty přijímačky. To, když jsem dělala na tu první školu a pak ani když jsem dělala na tu druhou, já jsem úplně nějak zapomněla a hlavně měla jsem toho hrozně moc. A teďkon teda v pondělí mě teda čeká ten pohovor, já už to tady mám všechno úplně přichystaný, co tam budu brát, mám už tady i ty všechny obrázky, takže jo. No a jinak jako přijímačky se mi nějak, podle mě jsem to dala tak průměrně, že něco mám, něco nemám, jako ta čeština samozřejmě dopadne líp, protože ta matika to fakt,
jsme byli všichni úplně v háji, jak jsem se tak koukala do té třídy, tak všichni úplně jakože Jako nechápu, proč prostě ten Cermat dělá prostě jako ty přijímačky čím dál tím těžší a těžší, když my jsme čím dál tím blbější a blbější. A víte, jak jsem strašně ráda, že už to mám za sebou. Takhle hrozně moc. Takže už teda jedeme z toho pohovoru. Mám teda 77 bodů z 90, což si asi jako můžete říkat, jako, že to je málo, ale byly tam i nějaký holky, které měly třeba jenom 50 bodů, takže já jsem fakt ráda za těch 77. A teda musela jsem tam zpívat, pak něco číst, pak ukázat ty obrázky a pak jakože se mě ještě ptali na nějaký otázky, jako čemu se věnuju ve volném čase a tak. No a 28. se mám teda dozvědět ty výsledky, jestli mě vzali nebo ne, takže se vám ozvu v ten pátek. Takže dneska je 28. dubna, což znamená, že dneska se dozvím výsledky na střední školy, jestli mě přijali nebo ne. A už jsou teda 3 hodiny a všichni píšou jakoby třeba na Twitter, jakože oh my god, jsem přijata a úplně a já furt nic nevím. Jakoby dneska se dozvím jenom jednu školu a tu další školu se dozvím 3. května. Já jsem fakt v totální depresi. A teď začíná panika, protože všichni vědí aspoň jednu školu, jestliže jsou přijatý, ale já furt nevím vůbec nic, takže já jsem prostě tady furt taková zůstanu navždy na základce. No, je to blbý, no. Protože jsem přijata! Jsem přijata! Zrovna ta škola, na kterou jsem chtěla nejvíc a já jsem tam přijata. Takže fakt děkuju všem, jakoby, který teďkon znám, že mi přáli hodně štěstí, protože mě to strašně moc potěšilo a prostě je to taky hrozně utěšující, když mi prostě někdo věří. A na tu druhou školu, na kterou jsem se výsledky dozvěděla předevčírem, jsi mě teda nevzali, což mi teda vůbec nevadí, jen by to byl prostě takový dobrý pocit, jak říct, teda nastupuju na tu mimoškolní a předškolní pedagogiku a strašně moc se těším, protože prostě noví lidi a tak. To bude teda všechno z dnešního videa, já doufám, že i vás vzali na vaše střední školy, na který jste chtěli a určitě vám budu držet palce i příští roky, co budete dělat přijímačky, tak a mějte se hezky a uvidíme se příště.